Dobré odpoledne, tak já se přiznám, jestli jste viděli včerejší vlog, tak já jsem opravdu potřebovala trošku si odpočinout a dospat. No a teď jedu nakoupit si a stavím se pro nějaký květináčky, chci přesadit všechny tyhle ty kytičky od Dana. A ještě jsem vám chtěla něco ukázat. Někdo se mě ptal, jestli ten blahokeř, blahokeř, teď nevím, jestli jde zakořenit. Tak nejenom, že zakořenil, koukněte krásně, ale vyrostlo na něj normální květy. Tak to je docela vtipný. A na tom velkým, na té matce, ještě pořád doodkvítají, už jsou sice takovýhle barvy, ale pořád tam jsou. A jinak mi tady rozkvetla fialka, co jsem tady nebyla, docela hodně. A všechny kytky vypadají, že asi budou v pohodě. Tenhle ten zamilkalkus je úplně už od těch breber pryč. Ale tady na té orchideji jsem si všimla, že tady se to lepí zase. Tak nejspíš se to přestěhovalo na orchidejku, takže ji taky vyčistím lihem a uvidíme, snad to konečně bude pryč. No a tady to trošku jako zakořenilo, ale jako zasychá, tak uvidíme. A tady to je ta kytka vlastně stejná a tu asi mi někdo přelil, ale snad se to taky vzpamatuje. Mám radu ze své záchranné stanice orchidejí dvě, to vypadá, že to zachránilo, tak až trošku ještě povyrostou, půjdou do vlastních květináčků. Ibišek mi tady začíná růst jako blázen, tady je ten blahokeř. Vidíte, že všechny ty květy už jdou do růžová, poodkvítají. A co mi ještě udělalo radost? Tadle ten jasmín, teď nevím, jak se to přesně jmenuje, a má nádherný nový stvol, takže ho pak začnu omotávat taky na tu o konstrukci. No a jinak všechno mi tu krásně přežilo. Měla jsem dobré zalívačky. Kromě té jedné, ale to se stane, že se něco přeleje. Jsem zpátky z nákupu. Samozřejmě jela jsem jenom pro malé květináčky. A vidíte, mám dvě kytky. Ale pozor, jsou to venkovní kytky. Jak už jsem vám říkala, na balkoně mi nepřežily dvě kytky v těch závěsných květináčích. Tak je vyměním. Ta třetí ještě by se možná dala zpamatovat. To je to takovýto žlutý. Zuzanino oko? Ne. Černooká Zuzana přežila trošku a to jenom prostříhám. No, takže tyhle ty dva by tam mohly ještě teď vydržet nějakou chvilku. No a přemýšlím, co ještě dneska budu dělat. Asi natřu si ty květináčky na černo. Takhle to teď tady vypadá. Vidíte, ta černooká Zuzana ještě kvete, ta se zachrání. A tady jsem dala vedle ní ty dvě nový. Tak snad to se mnou do podzimu přežijou. A možná i do příští roku, prej jsou to trvalky. Tak uvidíme. Tak jsem šla malovat ty květináče a úplně jsem zapomněla. Já vlastně nemám uklizeno to, co jsme vybali z auta narychlo v sobotu. Takže vidíte, jak to vypadá u mě v ateliéru. Takže tohle ještě všechno musím vybalit. A přiznám se, že mám úplně už plný zuby toho bílého pečiva. Takže já jsem se rozhodla, že už to pomalu rozvolním. Přece jenom ty střeva vypadá, že držej už vlastně tři dávky byly úplně naprosto v pohodě. Takže jsem si koupila žitný chlebík, tady ještě napsám žito. Žitný chlebík, mám tady hlívovou pomazánku a dám si na to rajčátka. Už mám na to fakt chuť na ten obyčejný chleba. Tak tohle je moje svačino večeřička. Uvidíme, jestli si pak ještě něco dám, ale fakt mám na ten žitný chleba hroznou chuť.
abyste si nemysleli, že jsem dokonalá, tak jako ne, nemám to ještě všechno. Ale jsem utáhná a tak na to kašlu. Já jsem 3 týdny jela v kuse, plus ten víkend. Nemůžu to strhat teď za jednu hodinu. Takže si dodá zase pauzičku a pak to možná dodělám. A možná taky ne. Dobré ráno, nebo spíš dopoledne. Já jsem včera večer fakt už neměla žádnou energii. Ale vůbec žádnou, abych to za sebou tady uklidila. Tak jsem si dala večer film. Viděla jsem ho poprvý, myslím Bestiář, podle Nesvatbový. Snad to říkám dobře. Byla taková oddechovka, takže jsem docela rychle potom usnula a spala jsem skoro 9 hodin, což je u mě úplně jako max. Já mám běžně spím mnohem míň, ale mám pocit, že čím víc spím, tím hůř se mi ráno vstává, takže dneska to bylo takový pozvolný vylezání z postele, kdy jsem se musela fakt přemlouvat. Ale už jsem se přemluvila, docela mi vyhovuje venku to počasí, protože prší, prší, prší a já mě vůbec není teda líto, že teď budu muset tady doklidit ateliér a pustím se do tvoření, protože v pondělí natáčím loskutáka a musím si všechno připravit a ještě potřebuji dodělat něco do bonusového videa. I to, co dělám do loskutáka, bude bonusovým videu jako postupy. Protože to bonusové video je vlastně za 3 měsíce, tak já se snažím do něj teď narvat spoustu věcí, abyste si u to užili za tu podporu mojim vlogům a mě osobně. No a dneska teda vůbec neplánuji vylejzat ven, nějaký jídlo tady mám. Mám tu spoustu jablek ze zahrádky, ale ne, budu i vařit, tak možná i to se tam trošku vejde. No ale teď jdu teda doklidit ateliér a pustím se do práce. Tak já doufám, že vám taky nevadí, že prší, pokud vás zrovna nemáte dovolenou a neplánovali jste to prolenošit u vody. Ale já jsem vlastně fakt v podstatě ráda. Jediný den, kdy nemá pršet, je zítra, což je fajn, protože na zítra mám naplánované nějaké pochůzky a věci. A to vám řeknu možná večer a pozvu vás tam. Ne, to nevím vlastně, jestli je to veřejný. Já to musím zjistit. Tak jo, tak zatím a já jdu na ten ateliér doklidit všechno ze Sebuzína, protože toho fakt nebylo málo. Plný auto, to jste viděli. A ještě vysvětlím, proč vlastně dneska mám doma turban, protože normálně doma chodím plešna, plešato. Ale normálně, jak se venku ochladilo, tak jsem zjistila, že mi tahne na hlavu. Tak jsem si zavázala tenhle turban, protože jsem si k tomu vzala i tyhle kalhoty a to se mi ladí. A našla jsem tady doma takovýhle velký naušnice, tak je zkouším, jak mi jsou v uších a úplně myslím, že v pohodě. Pak tam mám ještě asi 2 kruhy, tak to postupně vyzkouším, jak mi to bude sedět. No ale já doufám, že mi vlastně od října začnou zase růst vlasy. No a právě k tím krátkým vlasům jsou dobrý, dlouhý, velký nebo prostě mohutný naušnice, že to jako jde dohromady. Takže uvidíme, jak mi to dneska bude vadit, jak mi to bimbá do tváří, ale myslím, že ne, že to bude dobrý. Tak vidíte, zase to zakecávám, abych se musela vstát a jít uklízet. Ale jdu. Přijdová uklízet. Tak já mám uklizeno, no teda, to je silný slovo. Já jsem trošku rozdělila ty věci, uklidila jsem některý, co vím, krabici, kam patřej. Ještě je tu spoustu bezprizorných věcí, ale ten prostor na tvoření jsem si tady uklidila. Jako vůbec se nedělám starostím, že druhá půlka stolu je prostě plná. Jo, to uklidím prostě později, stejně teď tady zase nedělám binet, že jo. Tak proč si s tím lámat hlavu. Takže já vám teď ukážu, jak to vypadalo včera a jak to vypadá teď. Jako je tam trošku posun. To zase musíte uznat. A potom připravit pozor. A na stole vidíte, co mě čeká. Budu tvořit z kamínku, ale úplně první si chci přesadit taky ty kytičky, takže tyhle ty černý, teda oni ještě nejsou černý, tyhle ty terakotový natřu na černo, mojí oblíbenou tabulovkou. Tak já jdu na to. Houbička, ťup, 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 to uznáte, já vám to možná jeden rychle natočím. Jinak budu jich natírat 7, vše 8 bude pro moji dceru, která má zase doma všechny tady ty přírodní květináče a v tom dostane 1 marakuju ode mě. Thank you.
Nakonec jsem to začala dělat jinak. Ten první jsem natřela takhle a potom jsem chtěla natírat vnitřek, ale už jsem i tak měla špinavý ruce. Takže jsem si pak řekla, že nejdřív natřu vnitřky a pak teprve ten kraj a pak teprve ten zbytek. Takže než mi tady ty uschnou, tak tady dodělám ten vnitřek. A ten kraj ještě jednou. První mám kompletně hotový. A teď jdu na ty ostatní, kde dodělám vlastně ten zbytek, to tělo. Jo, a ty první už jsou suchý, takže úplně v pohodě. Teď si to můžu chytnout takhle zevnitř a dodělám to kompletní dokola. A můžu natírat nebo i ťupat, co chci. Jo. To ťupání má takový jiný pak povrch. Já jsem se tady rozhodla, že budu natírat, aby to zase bylo trošičku jiný, takový hladký. A myslím, že to bude hezký. Všechny květináčky jsou hotové. A viděli jste, kolik málo barvy jsem si nalila na začátku a úplně celou jsem ji spotřebovala. A vlastně každý ten květináček stál 8 korun, tak já mám 7 celočerných a jeden takovýhle jenom s obrubou květináčky. Můžu teď ještě třeba tou houbičkou, jo, tady to jsem nechtěla teda. Ve kterých bylo trošku barvy, tak se ještě můžu jako dotáhnout ten kraj. No, tohle jsem to spíš dělala horší než lepší. A to pak zkusím umýt hnedka. No a vlastně mám to hotový. Květináčky schnou. A té barvy v té houbičce ještě zbylo tolik, že jsem s ním natupala tady jeden velký kámen, na který budu malovat mandalu. Takže vidíte, kolik té barvy ještě v té houbičce bylo, protože všechny ty květináčky ještě jsem jednou přejela tam, kde třeba trošičku prosvítala ta terakota nebo byla šmouha. A přesto ještě bez namočení dalšího jsem tady udělala podklad na mandalu, na tady ten velký kámen. To bude jako těžítko. Nebo jako ozdoba. Prostě bude. Nebo ho někomu dám. To ještě teď nevím. Určitě se mnou pojede do Loskutáka ukázat, co všechno se dá dělat s kamínkama, který si přivezete třeba z dovolený a nechcete jen tak hodit ke květináči. Ještě pořád v tom barva je, mě to nedá. Tak ještě do poslední chvíle doťupávám do ztracena na kraje. A pak už to nechám schnout a plus si trošku umýt ruce, protože už tady mám trošku láčku nechtěného. A když já v rukavicích prostě dělat neumím, to radši teď půjdu odrbat. Tak kámen hotov, já jdu umýt ruce a pak budu pokračovat v krasojízdě. Já jdu popsat ty květináče a protože Dan je vidět, že je Martinův kamarád, a sice píše nádherně, ale úplně malinký blechy, tak abych to správně přepsala na ty květináče, tak jsem si to vyfotila a tady jsem si to zvětšila na počítači, abych tam opravdu napsala to správný a možná si ještě to teď dogooglím, abych třeba tady, já myslím, že to je G, ale Grandilla, no vidíte Granadilla. Takže to si chci vygooglit, aby to na těch květináčích prostě bylo napsané správně. Ale jinak musím uznat, že má Dan krásný písmo na chlapa. Prej to trénuje podle nějakých kroniky nebo něčeho takového, říkala Blanka. Ale prostě malý mrchy. A nebo už fakt potřebuju ty brajle. No já už tady mám připravenou fixu lakovou a všechny ty květináčky. A jak jsem říkala, tady na okně mám počítač a zvětšuju si ty nápisy tady z toho lístečku ofocený a jdu to psát. Jako první budu psát nápis tady na ten kraj, to je ten květináček pro domčů, protože mučenku mám dvakrát, takže držte palce, abych to napsala správně. Thank you.
u jedničky mám od Dana napsáno Passiflora ligularis grandilla, ale já jsem si taky našla, že to je mučenka. A mučenka mě víc říká, takže možná tam si tu mučenku i napíšu. To latinský budu psát asi na ten kraj a tady budu psát takový ty český nápisy. Asi jo. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jdem na to. Další dva květináče jsou bez latinského popisu, takže budu psát tady dole. Možná ještě zjistím, jestli to nějaký latinský název nemá. Tam mělo být co? No, tak to jdu přetřít znovu. To zkouším za vlhka brouskem. Hele, to bude fungovat. Tak musím si dát pozor. Punica. Tak, super. Vidíte, krásně to šlo dolů. Barva žádná. Začnu s tímhle druhé strany ještě jednou. Takže punica granátum. Teď mě čeká těžký nápis. Je to Melaleuca alternifolia. Měl by to být nějaký kajepuč střídavolistý, ale Dan by tady napsal tea tree, tak asi tea tree je pro mě bližší než kajepuč střídavolistý. Ale napsat to malé, musím to brát fakt skoro po písmenkách. Vidíte, mi tady pípá ještě počítač, protože a fakt to tady opisu z té zvětšení fotky. Malaleuca. To vypadám jak normálně jako z první třídy, ale pro mě jako pro dys je to prostě těžký. Fakt věřte mi i po těch letech. Takže mela, to je dobrý, to si zapamatuju. Teď je tam Leuca. Tak super, první část mám napsáno snad dobře. A teďkon alternifolia. Tak alter to je jasný, to je dobrý. Alternifolia. Jinak tady to je úplně nová fixa a jak je ten hrot hodně napuštěný, začít trošku nerovnosti a normálně z něj stříkají kapičky. Mně to teda nevadí, docela je to i hezký. Jenom abyste věděli, jak se chovají úplně nový fixy, že tam prostě můžete mít nějaký tečičky a napíšem sem do prostředka tea tree. A Dan má v obě velký, tak taky. Jinak vám musím říct, že Dan ty rostlinky pěstuje od 5 semínek. A to jsem točila někdy v loni do vlogu. A já jsem si tam právě poprosila, si až bude něco mu vyroste, si mi nepošle. Takže poslal a já mu teda moc děkuju. A snad jsem tohle taky napsala dobře. A poslední je taky Melaleuca. Ale thymifolia a já jsem si našla, že to je australská bylina a taky se jí říká medová myrta. Tak asi tu medovou myrtu si tam napíšu, to se mi líbí. Zase budu vidět, co to je, tak jako blíž, že myrta je pro mě víc než Melaleuca thymifolia. Jinak Dan je stejně jako Martin biolog a tady to pěstování rostlinek od 5 semínek, který někdy vypadá jak prach.
a ne jako semínka je jeho koníček. Tak poslední, tak mi držte palce, ať to nemusím mazat. Tak melu už víme. Tak mám všechno. Tak to jdeme zasadit. Tak a tady ještě hromadný pohled na prázdný. Myslím, že se mi to povedlo. Já se musím pochválit. Ještě bych tam třeba dodělala nějaký červený srdíčko. Ne, to tam můžu dělat vždycky. No, takže já jdu zasazovat. Kvůli fotce tady riskuju a udělala jsem takovouhle pyramidu a hned mě napadlo, že za tou zdí jsou schody. Tak kdyby to spadlo, tak mám posázení. Ne, rychle to jdu sebrat a zasadit. Já jdu přesazovat, mám tady substrát, kytičky, seznam a ty moje květináčky. A rukavice, všechno budu dělat rukama. Já mám přesazeno, nevím, kolik se mi nahrálo toho přesazování. Mně se teď začíná video občas vypínat, jakože už kapacita mám obsazenou, tak musím hodně promazat zase mobil. Ale jsem z toho nadšená a teď jdu vymyslet, asi to dám na jeden velký talíř zatím. A pak bych ráda vymyslela nějakou takovou hodně dlouhou, podlouhou misku, padala stát vedle sebe. To ještě uvidím a zatím půjdu na talíř. Tak už je to na tom talíři. Je tam všech těch 8 mých rostlinek, ten talíř zatím bude sloužit jako podmiska, já doufám, že brzo vyřeším jinou podmisku, ale takhle to tady mám. Tak ještě jednou moc díky, Dané. Samozřejmě jim jdu crnknout trošku vody, aby se jim v těch nových květináčcích líbilo. Musím se ještě Dana vlastně zeptat, jestli mají nějaký nároky speciální, protože jsou to většinou druhy, který jsem nikdy nepěstovala. Přiznám se, že vůbec nemám takový ten typický hlad, ale koupila jsem včera nový brambory, tak teď jsem je umyla a i se šlupkou je krájím na takový 7 mm plátky. No a dám je pít do horkozdušní fritézy a dám si k tomu jenom... A mám tam novou majolku s česnekem od Hellmann's, taky byla v akci, chci ji ochutnat, je to novinka. A to bude asi všechno. Možná nějaký rajčátko si k tomu přidám, nebo si udělám ještě rajčátkový salát. Ale opravdu žádný velký hlad, i těch brambor myslím dělám hodně. No. Teď už to vidím, ale už to dokrájím, už jsou umytý, tak už s tím nic jiného nenadělám. Tak mám nakrájeno, teď to jde teda do horkovzdušní fritézy, jenom tam trošku zakápnu oleje a posolím to, to promíchám, prohodím a snad za chvilku bude jídlo hotové. A za necelých 15 minut mám krásně bramburky hotové a dám si k ním tu novou majolku s česnekem. Ta nová majolka je to vegan mayo garlic. Tak doufám, že bude dost garlic, protože já mám garlic ráda. Jo, je dost garlic. Výborný. Jdu na to. Jdu namalovat na ten kámen mandalu.
A budu to malovat úplně podle paměti, nebo jako z hlavy, žádná předloha. Ale řekla jsem si, že možná, když půjde, namalovat si tam trošku nějaký kruhy, abych to trošku udržela v kruhu, tak to bude fajn. Tak jako kružítkem na kámen jsem ještě nemalovala, jako moc to nejde. Tak to bylo nadšení, jako že to půjde, ale nejde to. Tak zkusím ještě jeden kruh větší. A nebo tam něco obkreslím. Jako nejde to moc. Já myslím, že to zvládnu nějak. Zkusím to a uvidíme, když tak to bude nepravidelná mandala. Zase používám tu posku 0,7, snad mi to s ní půjde, tak mi držte palce. Kromě těch květináčků jsem dneska začala dělat přípravu na loskutáka, tyhle ty domečky. Ty vám tady v tom běžném vlogu neukážu, jednak to budu natáčet a pak si říkám, že to bych neměla ani. Ale kdo mě pozve na kafíčko nebo pozval na kafíčko, tak ten to bude mít v tom velkým bonusovým vlogu. Natáčím to tady, takže všechno k tomu tam najdete. A jinak venku je dneska opravdu takový divný den. Velký šedý mraky a chvíli prší, chvíli neprší, ale opravdu mě vůbec nemrzí, že nemusím ven. Teda, že nemůžu ven. Nemusím taky. Dostala jsem k večeři chuť na nějakou ještě jinou pomazánku a v lednici jsem měla jenom bazalkový tofu, který je samo o sobě moc dobrý. Já si ho půlku nechávám zítra do salátu rajčetovýho. A teď jsem tu půlku takhle nadrtila a udělám si ho takovou rychlou pomazánku. Něco jako a la vajíčková. Vidíte, ještě mi tady chybí jedna věc. Aby to bylo a la vajíčková, tak potřebujete černou sůl. Ona sice není černá, je taková narůžovělá, ale voní vlastně po vajíčkách, protože je z nějaký soli ze sopky. Jinak se jí taky říká kalamak, myslím, nebo tak nějak. Teď abych nekecela. Prostě černá sůl, musím ji dokoupit, vidíte, mám na dně. Takže už teď to tady úplně voní vajíčkově. Pak tam přidám trošku kurkumy, aby to mělo hezkou barvu. Pro chuť tam budu přidávat lahůdkový droždí. Asi takhle jednu lžičku. Určitě to opetřím. Promíchám takhle na sucho a dneska jsem vám už ukazovala, k tím bramborům jsem měla tu veganskou majolku s česnekem, tak já myslím, že do pomazánky bude taky super a touto vlastně spojím. No, možná tam ještě trošičku přidám, aby to bylo hezky, i když ne, asi ne. Divně, to už se z toho dělá krásná pomazánka. Já jenom ochutnám. Řekla bych, že by tam snesla ještě trošku soli, malinko. Je tam výrazná ta bazalka, když to budete dělat jenom z bílý tofu, tak to bude takový víc vajíčkový. Tady to je ten česnek a bazalka, tam dělají takový dvě chutně navíc, ale mě to vůbec nevadí. A chutná mi to. Takže ještě jednu ochutnám. Slanost dobrý. Ale pro mě klidně ještě
trošku pepře, který já prostě miluju. No, mám pomazánku na chlebíky, takže si uvařím čajík. Mám tady ještě ten žitný chleba a jdu večeřet. Pohledem na moji večeři se s váma dneska loučím, jdu to sestříhat a jestli vám to připomíná ksichtíky, mě to připomínalo hned, proto jsem to taky přeskládala, aby se ty chleby na mě mohly hezky koukat. Tak jo, tak se mějte krásně. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.